A jedem. To mi ale zkušíte, já jsem proti. Simon. Wow. Simon vládne. Záběry po skoku, ano. Jaký máte pocit? Vidí mi brada. Čem magoj? Ano. Něco rychlo. Víš, to rychlo se. Pojďte, pane Palek, pojďte ještě jednou. Ty jsi ukázal, že to nebyla náhoda, víš? Ne. Máš jak tanžo. Pojď si nevím, pane. Ale že mi tam stečí. No tačí mi prdel, prdel, vole. Buď porno ten, vole. No zkušný prase, Máňa. Nechytím to. Počkej, co mi natáčíš, ty vole? Mi natáčíš kousky těla. Šimone, no? Indej ho. Vole. Pane Palek. Nemáme baterku, chtělo by to přidat. Tak to asi natáčí celý, ne, demente, vole. Asi já mám prdel nebyl, dějí tam půlka, vole. No tak co děláš za píčo? Hele, už to mám. Vem to zblízka, ať pojďte, pojďte, mám jít pod tebe, teda. Jasně jdi sem, ale že asi spadneš, již abych tak rozbil držku. Čekej, jo. Tak si stoupni do vody. A to tě asi zastříkne. Můžem? Go! Žem? Go! Go! Výtečné! A je to fajn, prostě. No už jdeš na to a schválně to nikomu nešakuješ. Ale, počkej no, teď to ale poznají.